Nazdar lidi, dneska vás vítám u takového logického let's playe ze hry Quantum Conundrum, což je tak hra od designérky, podle všeho je to hra od designérky Portal. Hra běží na Unreal Engine 3 a vlastně teď jsem se dostal tady k těm prvním úkolům, kde mám takovou dimenzi, vlastně to je hra o tom o ovládání dimenzi, tady vidíte 1, 3, QE, já tady když dám Qčko, tak se přepnu do dimenze, kde jsou věci třikrát lehčí než normálně. A takže já si můžu, jo, v normálu nemůžu tuhle tu věc vzít, ale když si přepnu do téhle dimenze, normálně můžu posunout tak. Já můžu v klidu projít, ale když tu dimenzi zapnu, jo. Takže asi tak to funguje. A co mám dělat dál? Asi si tady vyhodím něco. Aha. Dobře, takže teď asi si přepnu dimenzi, že? A tady vlastně s těma předmětama můžu aj házet, takže asi přes ten paprsek. Teď zvyknu dimenzi, jo. Mám to. Teď ale co udělám, je, že snížím audio, bo se neslyším. Tak. Co čumíš? Nevyplazuj na mě jazyk. Tady ke mně mluví takovej... Jo. Počkej, tak přepnu ty dimenzi a... Jo, a to sklo se nerozbije, aha. Já teď to vezmu a já si mám dostat tam. Jo, aha, už chápu. Dobré. Checkpoint saved. A co se mi tady líbí je, že... Ha! Rád věci rozbím. Takže tady je... otevřou se dveře, když na to hodím něco těžkého. Takže přednu dimenzi. Tak, co dál? Co to je? Jo? Ike. Ike? Ahoj, Ike. Je, kam jsi zmizel? Takže, jo. To musím dát tam. A já to udělám tak asi, že to budu přehazovat tady. Up. Teď se to otevře. Jo. Pravdě mám rád takové logické hry. Jako je Portál. Portál mám hodně rád. The Call of the Wild Biominal. Biominal. No. Stop for a minute and take a look at the painting. The machine I referred to as Dolly started out as a simple metal forge that had been in the family since medieval times. The original quadrangle suit of armor was actually constructed in this very forge. Okay, okay. Takže jdem dál. A tady je ten s tím vyplázným jazykem. Takže to vidíte tady to, do téhle z té koule se strkají takové nádobky, které pak přístupní ty určité dimenze. Co tam děláš, co tam děláš? To nemůžu vypnout. Tyhle vypadají... nečinně. Aha, už asi vím. Já to mám nechat... Jo,
Dobře. Dobře, hoď sem další frajer. Jo. Další. Ne, to bylo moc. Ještě jednu, pojď. No, to bylo tak tak. Je to sem. Tohle nasadím sem. Teď se to... A já už další nechci. Co jsi ty? Co to je? That is a botched experiment of mine called the awkward noise generator. There's gotta be more around here somewhere. No co dál, to musím rozbít tady to sklo. Jak to udělám? A, to vlastně. Ne? Aha, to se nesmí, to se nesmí. In case you're wondering, you turned on the fan. Please say that you don't need me to explain that. Takže jeden. Dva. Jo, já jsem zapomněl zapnout dimenzi. A rozhodně tahle hra stojí za vyzkoušení. Tam tudy teda nesmím. That's where that got to. That is a botched experiment of mine called the awkward noise generator. There's got to be more around here somewhere. Mě by ale zajímalo, jak se teda dostanu dál. Já to údajně mám rozbít. Ono to tady je ta značka, že to je nerozbitné, ale já nevím jak. Jo! Hajja! Ne. Hele. Že bych mu to tam hodil po něm? Nějak? Kurňa, tady za chvíličku bude překrabicováno. Jo? Jo, aha, já jsem stoupil tady na toto, na ten laser, já jsem si ne... To jsem nevěděl. Tady rozbiju pár oken, vlastně nerozbiju. Tak se svezu, tady hledám, co to udělá, uvidím. Aha, ono to je lehké a... Co se stalo teď? Teď se nestalo nic. Nebude mě to nadnášet? Vážně ne. Hele, tam už musí být těch beden. Hele, dej mi, podej mi jednu. Jo. Jej. Dobré, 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 takže... Nemusím si dávat dvě na sebe. Normálně přeskáču. Ale, aha, jo, je. A ještě jednu. Tak. A je otevřeno a jdu do dalšího. Pořád k nám mluví nějaký doktůrek. Přepnu do další místnosti.
Opravdu se mi líbí, že to vlastně je skoro jako portál. A co mám dělat teď? Už vím, asi já s tím... Paráda. A já nejsou, ale... Už vím. Ne. Musím udržet balanc na tom asi. Aha, ne, dobré. A teď bych to potřeboval vzít takhle do ruky. Jo. A tady to pustím. A takže jsou mi dveře. Jak logické, že? Šílený doktor, co tohle z toho vymyslel. Tak vyplivni to, ať uvidíme. Jo. A co jsi tím chtěl říct? Že budeš zvracet krabice, že budeš zvracet trezory, nebo co to je? Aha, tadyhle funguje nějaký prout. Já už vím. Já jsem na to přišel. Nepřišel. Přišel. Sakra. Jo. Tak tam bude. Vyset a já po ní jenom přeskočím. Tak. To bylo jednoduché. Další. Další větráček. A z toho si mám udělat asi schody. Jo. Parádička. To tady zapnu. Co to udělá? Aha. Takže teď asi mám vzít jeden. This room often gets rather sweltering in the summertime. Air circulation is very important. Tak. Mě vynese navrch. Hujú! Tady tohle vypadá už jako složitý puzzle. Takže jsme roztočili toto. Jo, oni to tam musí vyplivnout. Dělej. Vyplivni to. To je moc nízko, znovu. Ne. Ačkej, já to nechám prostě zaple. Ble. Ještě jednou. Aha, oni zmizí, jo. No, teď je to tak akorát. Já jsem skokan. Dobré, další. No, tohle. Toto je trošku... To nepřeskáču ani kdybych chtěl. A tohle taky ne. Já si to můžu takhle posunout. Hop. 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 Co bude dál, už bych chtěl další dimenzi. Já si už to chci moc brzo, že? Zapnu.
samozřejmě se načte další místnost. Kalodiofobia. This is the Gravid Wolfram dimension, or heavy for short. This dimension is in direct opposition to the fluffy dimension and will make things 10 times heavier. Jo. 10x těžší dimenze. Proč je tady tolik drátů? Jo. Vy asi budete plivat bedny, že všichni? Jo. Tady je taky cosi. Takové těžké bedny. A to je teď v té dimenzi, takže co si to vlastně vyplivl? Jo, nějaké lehké bedny a z toho se těžší budou dělat. A co tady má vlastně? Now just imagine how long it took me to lay all that out. Be careful. Ukaž, vyzkoušíme to, co to dělá. Nevyzkoušíme. I'd help you, but I've honestly forgotten which dolly is hooked up to which power converter. Ačka, zkusím tohle. Co to vlastně udělá, co to? Aha, takže já si naskládám bedny a naskládám si bedny, tak abych tady asi mohl... Je, čau! Ahoj! Ahoj! Kde jsi? Kam jsi se zmizel? Počkat, takže skočím odsud sem, tak, že bych skočil, tak, jo, tak, tak a pak tady. Už já to zkusím, ale to je tady tak pomíchané. Počkat, takže já půjdu po drátě. La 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 na, je tady tak, je a je, takže tady. Takže jo. Oni ty bedny zmizeli? Jo, to mám správně. Další. Tak. Tak. Drát, doufám, že sleduju správný drát. Jo, takže tady. A ještě tady tenhle ten. Aha. Je, tady, tady, tak tyjo, to je překroucené, to je šílené. Že tam. Takže teď by to mělo být správně, co? Plivejte! Dobré, já to přeskáču. A jsem tady. Holala! Vyřešil jsem složitý puzzle. Some dimensions are tightly bound together, like the one we're in right now, and also... Vypadá jak ryba a kočka dohromady. Fuj. Tady máš rybu. tohle to by mělo stačit dovnitř, jo. Že teď mám tady tuhle dimenzi a... That red battery will provide enough energy to enable the IDS device to widen the heavy dimension rifts in this area. A to si můžu úplně vybrat kdekoliv, ne? Ne, nemůžu, no, se to tam... Co znamená... Můžu mít dvě dimenze na nás, spuštěné? Očka. Aha, takže takhle, no, to je jedno. It appears this dolly got stuck on an infinite loop. Ježíš, zas ten. Hele, hele. Haha. No jo, ale co dál? Ty ne, že se... Ty... Že to zničíš.
Aha, já už vím, co mám dělat. Jak prosté, jak prosté. Hup, ne. Hup. Jak jednoduché. Můžu zničit tady toho panáka, co? Ten se jenom tak pohne. Tak jo, jdem dál. Tady jsou věci na rozbíjení. Což do hlavy? Vedle, vedle. No, not where you are. Here, in this confounded place. Are those hard candies? They're a little... Co umíš ty? Nice job. Nice job. With the increased density and higher melting points of items, chytrý, ani jsem nevěděl. Quadrangle laser beams are rendered rather ineffectual. Co čumíte všetci čtyři? Ty se to chystáš všecko odpálit, že? Nějaké dělo blbe. Takže co uděláte vy? Hehe. Aha. Já mám jenom tady tuhle těžkou dimenzi. Co mám dělat tady s tím oknem? Tak to ničí, ničitel. Jak jsou tu lehkou? Timing is key. Načasování je důležité. Počkat, já už vím, ten laser to ničí takhle. Soustavně počkat. Teď to znič, nič to, začni to ničit, dělej. Proč to neničíš? Aha, už vím. Tak, tak, tak. Ne, blbě. Špatně znovu a teď už to snad vyjde. Takže raz, dva, tři, stop. Tak. Mhm. To by bylo. Yeah. Děkuji. Hele, tady mám něco, co si to nechci, fuj. Rozbiju. I believe Ike stole these and hid them at one point. He's rather fond of shiny objects. Tak, teď mám aj odlehčenou dimenzi. To znamená, že já můžu si vzít stůl. Jebnout ho do skla. Aha, to nefunguje. Stůl nerozbije sklo. A jo, rozbije. Moje chyba. Ale kam se mám dostat teď? Už vím. Tak tady to svítí, ty. A, jsem se lekl, kurňa. Haha. Not half bad. Takže další test. Let's test. Už zvednu to. Jo, i v téhle dimenzi. Tš. A, jsem v texturách. Ne, ono to stojí na mě. Dobré. This was once the family cat, Lord Widget, Pompadour, Lord Fluffington the Widget. Or Widget the First. Lord Widget. Takže tady by to asi ne, já nevím, jak dlouho natáčím, nechtěl bych, aby to bylo moc dlouhé.
Tady si to uložím, jestli to teda nějak jde, a příště, jestli se vám to líbí, jestli se vám líbí takovéhle logické hádanky a rádi se díváte na takovéhle let's playe. Tady mám žádnou tu. Aha. No, takže pak budu pokračovat dál. Napište, co si o tom myslíte, klikněte na ne sdílet, kurňa, odběr. A u dalšího let's play s Quantum, teď nevím jak, už jsem to zapomněl. Čus, čus.